Vítám vás u dnešního videa, které se týká tématu, které se týká mnoho z nás. Bude to o negativech kofeinu. Ano, mluvíme o té každodenní dávce energie, takže jdeme na to. I když někdo může usnout, kofein může zkrátit dobu strávenou v hluboké fázi spánku. Tato zkrácená doba hlubokého spánku může vést k menšímu odpočinku a narušení celkové kvality spánku. Za druhé, zvýšený stres. Kofein může stimulovat nervový systém, což zvyšuje produkci stresových hormonů. Stresový hormon, jako je kortizol. Toto zvýšení hladiny stresových hormonů může přispět k celkovému pociťovanému stresu. Jedinci citliví na stres mohou mít intenzivnější reakce na kofein a mohou pociťovat zvýšenou nervozitu a úzkost. Kofein může omezovat absorpci některých důležitých minerálů a vitamínů, především železa. To může být problematické pro lidi s nedostatkem železa, kteří jsou již náchylní na nedostatek tohoto minerálu. Omezená absorpce živin může mít dlouhodobé negativní důsledky pro celkové zdraví.